two different cards. I have sometimes same problem. Čau párce, já vás vítám u novýho videa. Dneska se opět vydáme na lov dílu a tentokrát jsem už tady pozbíral pár kontaktů a sednul jsem se k internetu, prohledal jsem to všechno pořádně a na jednom fóru americkým, který se jmenuje vvvortex.com, jsem našel, že tady borec kousíček ode mě prodává nebo rozprodává GTIčko na díle a já potřebuju tyhle lišty, že jo, protože u nás si za to jsou schopní říct třeba 4000 a vejš, jo. Takže to jsem jako říkal, když už jsem dával 4 za ty plasty všechny, co vlastně jsou dole, ty Prahy a lemy okolo kol, tak další 4 dávat za to se mi moc nechce, takže tohle je štěstí spíš, že jsem na to narazil a zkuste uhádnout, jako kolik za to chce borec, jo. Je to $100 za všechny ty na obě dvě strany a je to navíc na 3 dvířka, takže to je dobrý. A tady další věci teda nějaký ještě, tak uvidím, co mu zbylo, co ne. Já už jsem mu teda psal SMS-ku, jestli se můžu stavit, onže jo, poslal mi adresu, takže se tam pojedeme kouknout. Myslím si, že nás čeká hodně velký překvápko, aspoň když by se povedly teda ty lišty, který říkal, že má, tak bych byl moc rád. A potom budeme pokračovat teda dál v lovu, protože spíš tady teda, kde jsem, v té are, tak tady je to taková wealthy area, nebo tady bydlejí spíš jenom taky bohatý lidi a ty starý auta tady moc nejsou a je to takový těžký tady něco najít, spíš prej, když se hledají díly na tady ty auta, tak se musí vyjet na venkov, spíš ten uptown New York a tak, takže tam se taky pojedu kouknout a mám taky kontakt na dobrý, jako docela lidi to vypadá, tak jsem sám na to zvědavej, jak to dopadne, ale tam si uděláme výlet teda až za nějaký čas. Takže já už jsem dojel teda tady na místo k borcovi, který tady má jako neuvěřitelnou sbírku teda aut, jo, jako evropských. Takže vypadá to takhle. A má tady jetu v kupéčku, tak jsme teď kecali, bavili jsme se o tom, jak je to jinačí v Evropě než tady, samý díly a takhle. A má tady nádhernou jetu, kupé, s tím, že tam je jiný motor. Can you open the hood? Yeah. A je to VR6, je to úplně úžasný a dává to tady dohromady, zůstane to takhle prostě ošuntělý a myslím si, že to pojede hodně dobře a tady je americký Corrado. There too, there's like Zender side skirts, there's all kinds of good stuff that got painted on that thing. But it looks so great, like, if only it was crazy. The sun. A je, tady má Audinu B4, takovouhle, to budou dávat dohromady, to samý TTčko, takže samý evropský auta. A já jsem si tady teda od něj vzal vlastně lišty. Světla americký, tady je, tomu se říká fairing, nebo nějaký deflektor. Je to na zahrádku a plus ještě tamhle nějaký díly se vemu. Ale myslím si, že je to fajn. Ještě mi dával nějaký tipy na to, jak najít tady díly, třeba v Pensylvánii a tak. Takže jsem zvědavej, jak se tam dostanem a co přivezem. A ještě jsem vám chtěl ukázat interiér tady, co má. Elektrický Recaro, takovýhle. Oh, that smell. I like it. Every old Volkswagen is same. No matter what country, yeah. They all smell old. Takže tohle je teda pěkný kousek a jsem rád, že jsem to mohl vidět a je to nádhera. Opravdu. A tady to-do list. To-do. Tak ještě to prej teda nakopnem a uvidíme, co to umí bez vejfuku. Tak se na to zvědavej. Hopefully this battery's not dead. Okay, let's see. Yeah, let's see if it starts. It's only ever turned over once. There's no coolant in it or anything, so it can only run for like throttle's not even hooked up, I don't think. That's the problem if you have more cars. What happens when you have two different cars?
I have sometimes same problem. It's awesome. You can see the VR6, but you need to hear it. Yeah, that's true. And you're going to put the turbo in it? No, I'm just going to leave it the way it is for now. Button it up, clean it up pretty good. Yeah. That's awesome. That's the second time it ran now. Já si jdu tady dodat do Dunkin' Donuts kafe. Studený, nebo nějaký, prostě nějaký pití studený, protože je hrozný vedro. A hnedka vám řeknu, to prostě týpek mě hrozně překvapil a hnedka vám to řeknu, co si tady dojdu pro pití, protože umírám a no prostě vám to řeknu. OK, takže jsme se přesunuli a tady na pláž, kterou mám kousíček jako je tady od baráku. A jenom protože se mi to tady líbí, tak jsem vás vzal sem. Ale to není to hlavní, teda, o čem bych chtěl povídat, jsem dal si dramatický brýle. Chtěl jsem se teda vrátit k tomu teďka, jak jsem byl u toho týpka, to bylo vlastně v Huntingtonu, což je, já nevím, zhruba půl, tři čtvrtě hodiny tady odsaď, ani ne. Jenom jsem vám chtěl říct, že mě hrozně baví ta komunita okolo těch Volkswagenů. Já nevím, jestli to má třeba nějaká další značka, třeba jako BMWčka nebo tak, protože teďka to budu teda srovnávat s BMWčkem. Protože jsem poznal toho týpka předtím a ten má jakoby BMWčka, má i VWčka, vůbec jako všeobecně teda dělá do těch evropských aut tady a říkal, že když jezdí na ty srazy, tak to není zdaleka takový osobní, nebo jak jako bych si to přeložil, jak on mi to říkal. Prej ty lidi od toho Volkswagenu jsou nebo na těch srazech Volkswagenů jsou takový daleko lepší, že nikdo nekouká na to, jestli to máte vorezlý nebo tak, na těch BMWčkách jsou takový jako prej, svědčí to prostě o té značce, což se mi potvrdilo to, proto nejsem fanoušek značky BMW, kvůli těm lidem. Ačkoliv auta jsou docela dobrý, ale radši bych Mercedes než BMW, ale to jsem úplně odbočil a měl jsem teda možnost poznat tohle z toho týpka, u kterého jsem byl. Vlastně dostal jsem se k tomu na fóru, který jsem vám ukazoval předtím. Díky tomu, že jsi tam jel, jsem se dostal k dalším dvou kontaktům, protože tady v Americe je to prostě obrovský všechno a zrovna tady v té areje, kde jsem, tak tady, jak už jsem říkal v nějakém videu, tak tady jsou bohatý lidi hodně. Tím pádem tady jsou nový auta a nejsou tady tadyhle si starý, jako jsou starý Volkswagen, starý Ameriky, vůbec jako prý starý Ameriky tady jsou úplně jako odpad, jo, to tady normálně vyhazujou a dají se pořídit na aukcích, to už mi řekl nejeden člověk, i ten, co je vozí vlastně do Česka, nebo jeho táta, že se tady dají vydražit za, třeba za $1000 na, když vám odtáhnou auto, tak na těch parkovištích obrovských, tak tam se dělají aukce tady těch aut různých a tam třeba za $1000 koupíte, dejme tomu třeba Mustanga, starýho. Takže to je docela takový vtipný a právě když scháníte díly tady na ty starý Volkswageny, tak je to lepší jet daleko z toho města nebo z toho Long Islandu i a nebo je třeba na jich toho Long Islandu, kde nebydlejí tak bohatý ty lidi, nebo není to tam tak rozšířený, přece jenom tady ten North Shore, když se tady na to kouknete, tak prostě to už i jako vypadá tak, že tady budou asi bydlet lidi, kteří mají prachy, že jo. Musíte teda vyjet do té Pensylvánie nebo takhle, kde to je víc odlehlejší, větší pravděpodobnost, že tam tady ty auta najdete. Tím pádem mě odkázal na dva junkyardy a že tam prej ani nevědí moc, co mají jako, nebo jakou to má cenu, co se týče těch Volkswagenů, takže za to jsem rád, mám dvě adresy od něj. Dohodli jsme se i na tom, to je právě proč se vracím k té komunitě, že to opravdu funguje, že když něco on bude potřebovat, tak já mu to pošlu z Česka. A když já něco budu potřebovat tady odsaď na jakýkoliv auto nebo něco malého, prostě nejedná se třeba o motor, že jo, tak mi to pošle do Česka. Takže tady s tím si vyhovíme, protože on mi říkal, že jeho kamarád asi 2 týdny zpátky sehnal konečně asi po 3 měsících hledání, sehnal evropský světla na Golfa 2 a zaplatil za ně přes $200, asi $230 říkal, což
mu říkám, že je šílený, ale je to přesně ten opak, který máme my, že za americký světla se platí hrozně velký prachy a to samý oni tady mají, třeba na pasatá lišty bez pozliček, bez výřezu. Je tady těžký sehnat a platí se tady za to docela velký prachy. To samý kufr na pasatá, na kombíka, který je u nás absolutně běžný, tak za to na B5,5, tak tady nikdo platil, říkal snad, jestli $600 nebo něco takového šíleného. Takže opravdu to je úplný opak než u nás. Je to vtipný to docela pozorovat, ale vzhledem k tomu, že jsme se dohodli i na tady tom, že takhle budeme fungovat, nebo i spousta jeho kamarádů staví takhle auta prej, takže on si to tady buď třeba prodá, to už mi je úplně jedno, to samý bych udělal já, že když bych třeba něco potřeboval, nebo pro kámoše, když by něco potřeboval kluci, tak bych mu řekl, on by mi to poslal za samozřejmě. Tím jsem tady za to hrozně moc rád, že tady můžu bejt a můžu tady získávat ty kontakty, protože to je hodně cenný, si myslím, a hrozně mě baví, jak ta komunita jako funguje celosvětově, jako teď už si můžu říct opravdu celosvětově, a těším se jenom na ten Walterfest, který bude v New Jersey asi za 2 týdny. Doufám, že se tam teda dostanu, jo, ale mám to v plánu tam jet, ale opravdu je to boží a jsem za to rád a těším se na to, až se dostanu do té Pensylvánie, kam mě on poslal na ty junkyardy, protože to bude úplně ráj, jako si myslím pro mě. Jenom jsem vám tohle to chtěl sdělit, že opravdu je to dobrý a vážím si i vás, který mě sledujete, vlastně teď jsem si to tak nějak všechno začal uvědomovat, že už vás není málo a vy sledujete mě, protože vám něco říkám nebo vám něco ukazuju a to je úplně neskutečný. Do té doby, než jsem se nad tím nezamyslel, tak jsem si to neuvědomil a hrozně moc si toho vážím. Jako. Proto mám teď asi takovouhle chvilku, že tady nad tím polemizuju. Přemýšlím nad tím. Jo. Což jsem taky asi potřeboval prostě vypadnout taky z toho mojeho takového stereotypu, že furt je to jedno a to samý a občas potřebuje člověk vypnout. Myslím si, že je dobrý občas takhle vypadnout, teda aspoň pro mě. A tady nad tím se zamyslet, jako co všechno člověk dělal a dělá a kam ho to posouvá, kam ho to může posunout, kam to směřovat a takhle, takže to je hodně důležitý. No prostě jsem za to rád, že tady můžu bejt, že mám takovýhle možnosti, že jsem se k tomu dopracoval opravdu za těch pár let, aniž bych prostě jako nějak vždycky to Amerika byl teda můj sen, ale že bych se tomu od té doby, co jsem se vrátil, nějak věnoval, to ne, ale tohle to přišla prostě nabídka, že tady můžu bejt, tak jsem nad tím ani chvilku neváhal, jsem tady a můžu, to je moje štěstí, že to můžu všechno takhle propojovat dohromady. Vždycky to bylo o tom vlastně propojovat všechno dohromady, to, co mě bavilo. Nejdřív jsem dělal videa, za který se mi všichni smáli a nikdy jsem nevěděl, kam to se to jako dostane a teďko jsem nějakým způsobem tady v Americe, můžu vám to tady ukazovat, jak to tady funguje, jak se to schání a jak je to tady docela obtížné sehnat, protože opravdu bez těch kontaktů to tady nejde. Musíte vždycky na někoho, ten vám doporučí tohle místo, tohle, není to jako u nás, je to úplně jiný, protože tady je vlastně daleko větší plocha, no prostě je to tady větší všechno, 10x, 1000x než u nás, takže tím pádem tady je to o dost těžší ty kontakty sehnat a musíte narazit na správný lidi ve správný čas, na správném místě, což asi jak u nás, tak tady se mi zatím daří, takže jsem za to rád, no a asi jako bych tady přestal polemizovat, teď vlastně nevím, proč vám to ani říkám. No prostě mám takovou jako chvilku, že jsem se nad tím chtěl zamyslet, zamýšlel jsem se nad tím, když jsem sem jel, teďko tady na tu pláž a přišlo mi to takový dobrý vám to říct, jako nějakým způsobem, jak to tady funguje a já se jenom těším na to, až pojedeme opravdu do té Pensylvánie na ten sraz Waterfest do New Jersey, protože to bude úplně něco jiného a konečně budu mít možnost všechno porovnat, jak je to u nás v Evropě, jak je to tady ve světě, nebo v Americe, ne ve světě, ale v Americe, protože to si myslím, že moc lidí úplně takovouhle možnost nemá a chtěl bych vám říct na to nějaký můj názor, teda jak to tady je, abyste si to taky mohli nějak, samozřejmě je nejlepší to zažít jako sám, že jo, na vlastní kůži, ale aspoň takhle, abyste to viděli, abyste měli nějakou představu, jak to tady chodí. To by bylo asi pro dnešní video teda všechno, bylo to takový delší, ale sehnali jsme teda, jo, ještě vám ukážu vlastně, co jsem teda všechno sehnal, už těch věcí mám dost a teďko se dostávám do té fáze, kdy přemýšlím nad tím,
Jak to dostanou do Česka, protože zdaleka nejsme u konce, jsem tady teprve týden a už mám docela dost věcí na ty auta. Mám vlastně teda tapec na Passata, mám zrcátko na Passata, pozičky na Passata, na jedno auto, potom mám vlastně blinkry dvoje na B5, tak ty mám dvoje. Úplně nový, ty jsem tady sehnal. A teďko vlastně z té dvojky věci. Takže toho není málo a snad se to vyplatí poslat do Česka. Každopádně se to vyplatí za tu cenu, za kterou jsem to měl. To bylo taky vtipný, protože já jsem měli stát vlastně 100 dolarů, měly stát ty lišty z toho GTIčka a zbytek vycházel nějakých tuším 60 nebo 40. Teď se nejsem jistý, kolik tam bylo na tom internetu, to bych se musel kouknout na tom fóru. Borec prej, že ať mu dám 40 dolarů za to, když si vemu ty budíky, ten fairing, což je ten deflektor, ať mu dám 40 dolarů, tak si to beru, odcházím k autu, dávám to do kufru a říkám, takže 140, jo. A on prý říká, ne, 140, jako 40 jenom, 40 dolarů. A já jsem na ně tak koukal a on prý, no to prostě nech, to se vyrovnáme, potom já ti něco pošlu, ty mi něco pošleš a jsme jako v pohodě, protože já prý mě už se to auto zaplatilo, protože koupil za 500 dolarů GTIčko, jo, kompletně. Protože to přesně nikdo nechtěl, našel to u nikoho na zahradě, tady když jel a tady to pro ty lidi bylo bezcenný, takže GTIčko za 500 dolarů koupil, jo. Komplet úplně jako nastrojený, nové to bylo pojízdný prej a vlastně si z toho vyndal ty Recaro sedačky elektrický, takže už jenom ty sedačky třeba u nás za kolik by se prodaly, si můžete asi udělat nějaký názor, jo, nebo nějaký nástřel, kdo ví, tak asi ví, jakou to má cenu. Takže to bylo docela zajímavý a on říká, prej, hele, mě už se to zaplatilo, to auto, co jsem prodal, co jsem si z toho vzal a víc na tom vydělat nepotřebuju, ještě tady mám motor navíc, ten prodává mimochodem 8 ventil GTIčka za 200 dolarů, nebo kolik říkal, jo. Takže já už jsem jako si říkal, že je štěstí, že tady nemám tolik peněz, abych si zaplatil opravdu ten kontejner, koupil tady nějaký auto a s tím tam naládoval do toho kontejneru ty věci všechny a otočil na tom peníze, jo. Ale naštěstí tolik peněz nemám, abych přivez tu T2, takže to mě jediný drží od toho, abych o tom vůbec nepřemýšlel. Takže to za to jsem na jednu stranu rád, protože věřím tomu, že jsem takový blázen, že bych to udělal. No a takže všechno mě to vyšlo, vlastně to, co jsem dneska pořídil, na nějakých 40 dolarů. Jsou to lišty z GTIčka, úzký, na tří dveř. Jsou tam zadní světla, ten fairing, neboli deflektor od Thule, který se u nás neprodává, nedá se sehnat. Potom, co ještě tam, jo, a budíky z GTIčka, samozřejmě v mílích, jo. Takže to je jako nesmyslná cena úplně. A jako směšná, ne nesmyslná, ale směšná cena, jo. Takže opravdu asi jsem potkal dobrý lidi na správném místě a chtěl jsem vám jenom říct, že to je hlavně o těch kontaktech tady, takže já budu teda pokračovat tady v tom hantění těch dílů, protože si myslím, že je to zajímavý takhle a nebude to jenom teda o autech, chtěl bych i možná nějaký hadry, nějaký boty na Manhattanu, sehnal už jsem taky koukal na pár storů, který tady jsou jako thrift shopy a takhle, takže to si myslím, že by taky bylo zajímavý a každopádně mě nezapomeňte sledovat na Instagramu, na Facebooku, dávám tam fotky, no prostě videa, to, co nedávám třeba sem do těch hlavních videí a budu rád jedině, když to nazdílíte mezi lidi, protože si myslím, že teďko budou ty videa zajímavý, nebudete furt to samý, jenom že bych dělal auta, ale spíš to tady bude o tom, jak to tady chodí, chtěl bych vám ukázat i nějaký cestování, protože to vlastně ten přesun k těm míst, tak prostě je to třeba, že se tady můžeme i někam kouknout. Takže to tady bude určitě, budu to natáčet celý a vy se mějte hezky a vidíme se u příštího videa. Takže ahoj. Ještě vám teda ukážu ty věci teda, jo, co jsem sehnal. Takže já tady ten Thule deflektor. Myslel jsem si teda, že to je vždycky úplně tvrdý, jo, ono to je úplně bohebný krásně. Jsou tady ty držáky všechny na to, takže nevím, jestli to půjde na Passata, asi jo. Nebo na dvojku si to nechám, nevím. Tady mám teda ty budíky, mají vylitej displej, ale to si myslím, že není taková jako škoda úplně. Každopádně bych z toho použil i jenom ten
jak se tomu říká, ten ciferník, no, ciferník to není, víte co to je. Tady jsou teda všechny lišty GTI, nebo GTI, na tří dvířko, tady jsou i ty malý, a tady jsou světla, ale já nevím, jestli to bude vidět. Oni mají takovou tu odrazku tady, tím se liší vlastně. Jsou jakoby zatmavený nějakým sprayem nebo něčím, tady je škrábanec, ale to bude krásně rozleštit. Takže a tohle je asi všechno teda, co jsem pořídil. To bude všechno, ale za $40 krásná cena si myslím.